Ahoj, pecem hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total Warhammera za našeho let's play za Norsku. Mor byl seslán a armády chaosu, což bylo překvápko teda. Já jsem čekal mor, ale ne armády chaosu. Začínají proudit do jižních zemí. Jsou, pokud se nepletu, dvě ty armády, jedna zde a jedna ještě někde byla, myslím, schovaná tady někde, asi jo. Je zajímavý, že tahle prostě tak nějak jako prošla kolem mýho sídla a nezajímá se o to. To znamená, já tak nějak jakože předpokládám, že, protože v tom loru, že jo, v těch knížkách a prostě v historii Warhammeru, severský kmeny, jako ta norská, ty norskanský kmeny jsou v podstatě spojenci chaosu. proto také tak nějak jako šíříme tu jejich nákazu víceméně, ale to, že jsme jejich spojenci, neznamená, že samozřejmě spolu nemůžeme bojovat, že jo? A což je zjevný tím teda, což mě trošku překvapuje, že jsme automaticky ve válečném stavu. Ale pokud je to tak, jak si myslím, tak by to mělo být něco ve stylu jako, hele, nepleťte se nám do cesty, my si budeme dělat, co chceme. Když se nám připletete do cesty, tak vám dáme potlamně. Jo? Když se nám budete klidit z cesty, tak v pohodě. Ale uvidíme. My tady máme armádu, která teda dostala nějaký ztráty. My se budeme muset asi doplnit. Bude trvat pár kol. A nevím, jak ten prák teda uděláme. Možná to necháme na bestích, možná to zařídí chaos. Tady teda máme nákazu. Což je teda... Jakože máme, ale přitom nemáme, protože samozřejmě my patříme mezi ty vojska chaosu, tady si to píše, že přirozené ztráty armádám, které nenáleží chaosu, a my náležíme k chaosu, když s tím teda válčíme, ale náležíme k němu, a přesto teda je tady uvedená ta nákaza. Ale zajímalo by mě, proč teda jakoby není i tady třeba, nebo tady za touhle jakoby hranicí, nebo nul ani nemá nákazu. Zvláštní. No, tady se vyvíjí ta situace tak nějak všelijak. On se opevnil v Artois, v hradu Artois. A já bych ho tam nejradši jako dobil. Never. Zachary plivač, ok. V té helmě se plive asi docela špatně, nevím. Možná je to nějaký fígl na to, ale... Přemýšlím, jak to udělat, jestli v oběd zautočit na Kuron, anebo prostě se s tím nepádat a rovnou nahrát Artois. Asi rovnou nahrát Artois, no každopádně to, co se... Jak se rozhodneme, tak nám asi spíš... k našemu rozhodnutí nám nejspíš dopomohou tady armády chaosu, síly chaosu. Tam ta armáda mě docela trápí, ta co tam šla, jsem na ní úplně zapomněl, na tu říšskou armádu. Helme se, nám tady pokřivený měsíc objevuje. Oni mají nějaký sídla ještě, no. Dvě sídla, nebo kolik toho mají, nebo aspoň vidíme dvě sídla, to zničej, skoro, vypadá to. To je jediná armáda bez tý, nemají náhodou někde skrytou armádu? Bez tý je šikovný, spojenecký naše hodný. Jo, ten parchan tady dělá nájezd. Má, co má, Volkmar? Zdrhl parchant. Dieterzafel nedobije ani kdyby se po tento. Norden by dobil, ale... My bychom mohli Dmitryho tak nějak jakoby zachytit někde na otevřeném poli. Ale úplně si... Tím nejsem jistý. Tak, teď budeme zase riskovat, protože přepneme. A na další potřebujeme teda 50% z celkového pohybu, jo. Ono to minule nefungovalo. Jdeme. Schválně.
Ano. Víte, co to je možná? Možná to je tím, a to změnili ve dvojce, protože já jsem zvyklý teďka víc na tu dvojku, než na tohle. Buď je to tím, nebo to je nějaký divný bug, že prostě, a hlavně to tady nepíšou, že jo. To je ten největší problém. Že on byl v tom táborovém postavení, vyšel z něho, popošel a už nemůže znova jakoby jít do toho táborového postavení v to samý kolo. Nemůže vyjít a vstoupit do táborového postavení v to samý kolo. To je jediný logický asi vysvětlení, který se nabízí, protože máme 57%, potřebujeme 50% a nemáme dostatečný pohybový ten. Prostě buď to je to tak, jak jsem teďka řekl, a je tam chybně napsaný důvod, proč to nemůžeme udělat, anebo je to nějaký bug. A přímě mě to trošku nebaví s takovýmhle bugem. To znamená, že se pohneme i dále, uvidíme. Tak, ohleme si. Leon Lilkor, to je hlavní šéf jejich, ale hlavní šéf nemá hlavní armádu. Tohle je armáda, mně se líbí ty bláho, mně se prostě líbí ty náhledy těch jednotek, teda až na tyhle ty vidláky, ale strašně se mi líbí tyhle ty rytíři klasický. Ale prostě mě to tak strašně nebaví za tu Bretony. Škoda, že to musí být Frantíci, že to nejsou Angláni. Že to není spíš do Anglii, jakoby do nějakého Albionu nebo něčeho takového. Jsou to Frantíci. Jsme tady doplnění, víceméně, jo. Tohle nebude hezká bitva. Zvlášť, když bude na pomoc Leon Kur. A v hrad Baston má jako obranu. Tady to blbý, protože když budeme útočit na tohle, on se může přesunout a zautočit nám do zad. A ve spojení, to by nás sejmul. Hele, my musíme na to chytře. My musíme na to chytře a my musíme jet jinam. My musíme jet sem. My zautočíme na Kuron. Tak, tam dostávají přirozený ztráty. No, nemůžu se pohnout. Už. Trok má tlustý zadek a nemůžeme se, nevejdeme se tam. Hej. Tak, dobře, no. Minus 2400 je teda zajímavé. Proč mi to tak sakra kleslo, brutálně? Jo, počkej, nemám já tady někde, já tady budu nahoře s armádu, že jo, jsem na to zapomněl úplně, já tady na severu budu armádu. Že jo, předohraj říše. Říše hloupá, jsi poražena. Jsem na severu budoval už, jako vždy, doktor si zase nic nepamatuje. Hlejme se, on se tam přesudl tak rychle, anebo tam má třetí armádu, to by mě docela krknul chlapec. Vyzývatel hada. Akce nepřátelských hrdinů, kritický neúspěch, ano. Tak se zbavujeme nepřátelských hrdinů, kde je ta jeho armáda? Jo, to je ten Parchant. Hele, tak schválně, jo. Pohneme se, kde, kam bude šla? Jo, oni nahání ty bestie. To je Malagor nebo Kazrak? Kazrak, takže Malagorova armáda, to je někde skrytá. My se můžeme... Hele, přesuneme se takhle. Jo, a nemůžeme. Tak to je bug. Tak to není tím, že bychom se nemohli hejbat takhle v jednom kole dvakrát z tábora do tábora. Ale prostě opět máme 57. Nevím, jestli víte, co dělám blbě, tak mi to prosím napište, protože tohle je pro mě záhada. Ale pro mě fakt... Neskutečná záhada. Dáme přepát, ať aspoň kdyby náhodou se něco někde semlelo. Jo, my tady děláme tuhle armádu. Já jsem to tušil, respektive jsem na to úplně zapomněl.
No, vydáme se. Jako teoreticky bychom ho měli zmáknout, i když level 9 proti levelu 1 je samozřejmě nemilé. Jo, jo, přesunul se. Já nechci rozdělat, šance, možnost by byla přesunout přepadový. Ale taky by možnost byla prostě obléhat. OK. Úkol. Úkol. Z ničeho nic úkol. Dobře, díky. Splnili jsme úkol. Jo. A potřebujeme ještě doplnit jedno kolo. Tak to doplníme jedno kolo. A s tebou. To je plus 6, to je dobrý. Ode, dobrý, ale uvidíme, co tady. Co se tady chystá? Co ti zatracení chaosáci na nás chystají a plánujou? Paravon. Agent, ne? Agent mě minul. Agent mě nevidí, já jsem přepadovým, ale oni to možná to. Oni to možná, hele, počkej, rychlost pohybu, tak dáme to rychlejší, jeď. Přepadení bylo odhaleno. Surto, ty nemehlo, odhalili tě. Co kdybychom zautočili na tohle, byla by hezká bitva. By sice byla, ale... Helejte se, zkusíme to na 75%, když to na 50 nefunguje. Tohle mi sebere veškerý pohyb. Ne, nesebere. Tohle mi nesebere žádný pohyb, what the fuck. Tak, zkusíme to takhle, jo. To můžu. Dobrý. Hele, hodíme se do postavení. Já sakra, my jsme ještě v dosahu. No tak aspoň to průbneme, no. Uvidíme, obětujeme surtovou armádu, průbneme to, jestli na nás útočí. Jaký oni mají level? Jo, 30, proč ne, to je sranda. A jednotky jsou zkušený? Nejsou, dobrý, to je v pohodě, aspoň něco. Aspoň něco. Ta malá vítězství, to je to nejdůležitější. A... Skarstiku, co ty máš, prosím tě, s tou armádou? Ty blbou, neblbá. Zelená, hloupá. A to víš, že Trogu, to víš, že se napapáme. Už brzo se napapáme tady v Kuron. Trogu, ty budeš podpůrná armáda, víš o tom? Minule si útočil, tak teď budeš podporovat, ok? Musíš... Dobře. Mně přijde, že... Trogu... Dobře. Ty šipky tam nefungují, tam by se vždycky měl zobrazit, že ta šipka, že ta armáda bude součástí útoku. Prostě někdy se to zobrazuje, někdy ne. Člověk asi, aby si vybral. Tak, tohle to bude asi nejtěžší bitva, protože ta obrana je tady daleko větší než v... To jsou devítkoví vidláci, to jsou nejlepší z vidláků. Tohle bude velká bitva. Tohle bude velká bitva, bitva všech bitev. Jakoby početně si myslím... Hele, to nebude velká bitva, my necháme vyhladovět 5 kol. Ha! Jo, a navíc ten mor by měl způsobovat přirozený ztráty, ne? Jak je způsobuje jako těm obráncům? Ty obránci jsou v plných... Mají plný síly. No, budeme pokračovat v bléhání, tohle není Warhammer 2, takže obránce na mě útočit nebude. Jediný nebezpečí nám hrozí případně od tady druhé armády. To byla tady. To je možný. To by mohlo přijet. To hold. Nezbývá nám než risknout. Pak samozřejmě možnost by byla to, že tady budeme takhle nějak jako šeškovat s tím, že jakoby s jednou armádou půjdeme tam, skryjeme ji s druhou tam, aby jsme vylákali tohohle sem, jenže on tam stejně pojede, takže to je asi jedno, musíme prostě se tomu postavit čelem a porazit tu jeho velkou armádu a nejlépe přímo v největším sídle, aby dostali pořádně po tlamě.
Pojedeme se podívat sem, kde pak se nachází Volkmar. Tak, a to je zase všechno. No, Surtu buď to zničí Kislev, anebo zničí Chaos, to tak jeden z nich. Peníze máme zatím nějaký, tak asi evidentně, ale tady, oni se rozflákali, oni zničili Malagora. Tady jsou obě armády. Oni zničili Malagora, čímž se oslabili a tím nám otevřeli možnost k útoku. Surto, toto je tvoja příležitost zazářit, zautoč! Zbabilci, utíkají, ale to jim nepomůže! Budou zničení, budou rozprášení a budou automaticky zničení. Automatika. Tak. Pokladnice, hele, 13 velení, nepotřebujeme asi úplně velení. To, 666 byli vojáků, to je hezký. A příjmy nestojí za prd, tak aspoň něco musíme přijmout. Přijmeme příjmy, jo, a zase nemůžeme prostě, ty vole, já bych se na to fiflák normálně. Já bych se na to normálně, hele, co kdybychom ale popošli, kolik potřebujeme na přepad, 50, 25, co kdybychom popošli na to jejich území, tak. Dobře, pak tam dáme totiž rovnou ten tábor a budeme moci se léčit a dělat nájezd zároveň. Oni asi dostávají ty ztráty taky z důvodu ty nákazy, že jo? Jo, a tady armáda, nebo tady bojuje, Shilfroy oddaný. Tady čekáme, tam nás nic. Tam nic zatím ne to. Hele, trpajzlíci zabrali Karakadrin a Karakungor. Jsou ale šikovní trpajzlíci. Kam šla ta pitoma? Kam šel ten pitomý chaos? Šel takhle jihozápadně. Jo, oni ode mě požadujou. Jo, Orion už se připravuje na to, abychom proti ním netáhli, ale chtějí po nás prachy. Já klidně s váma dohodu o neutočení uzavřu. Ale nebudu vám platit ani cent. Leon Leoncourt chce mírovou smlouvu, ale nenabízí ani zlaťák, ani stříbrňák, ani ten pitomý měďák mi nenabídne. Je hrozný. Tyhle ty frantíci držgešle. Já se obávám jediný věc je, že přijede ta jich jedna armáda ještě. Že Leon přijede. Leon Leoncourt přijede a my přepneme, doplníme, budeme nájezdovat a bude sranda aspoň. Tak, my se vylodíme a budeme hledat Volkmára. Volkmár je někde schovaný. Před pikolou, za pikolou, nikdo nespí stát, jak nebudu hrát, Volkmáre, kde seš? Tady armády trpajzlíků. Jsou to armády? Nebo armáda? Jedna armáda v podstatě. Rorek Lenoch, to je dobrý jméno. Hezký jméno. Tak, tady to obléháme, tam nás nic netrápí. Tohle je prostě odklikávačka, klasická. Hele, jedna pevnost, tady další. Nemrtváci, ty byli celou dobu tak nějak. Ty tady nic moc úplně jako nedělej, tak schválně. Povede se ti to, nepovede se ti to. Vypadá to, že se něco stalo, ale vypadá to asi, že to přežil. Upíří hrabata. Bestie chtějí vojenské spojenství a chtějí, abych platil. Hele, bestie, vy jste docela dobrou silou pro mě. Zajímavý, jak ve dvou let's playích už, nebo ve dvou sériích, se bestie staly pro mou frakci silným nástrojem. Demoralizoval armádu, jo. Ty jsi z toho dovolil teda hodně. Co má za level? 6. Vigil zbožný, no tak. Vigile. Diverzant. No. Vydávky. Tam bude projíždět diverzant na motorce. Tak. Tady
Tady obléháme, jak to vypadá. Vypadá to, že dvě kola ještě tady postavíme třeba takhle. Budeme pokračovat. Ještě budeme stavit, dokud nebudeme mít. Nebo respektive, to je vždycky ta chyba, kterou já dělal, že jsem nestavil ty oblíhací stroje a zařízení po celou dobu toho obléhání, respektive po celou dobu těch přirozených strán, co jsem tam pak tvořil. Oni a zbytečně pak třeba přicházíte o nějakou výhodu, pokud se stane to, že najednou musíte zautočit a dřív třeba, než byste chtěli, tak aspoň využijte ty kola, který tam trávíte, tak nějak jako čekáním k tomu, aby se z toho něco měli. Tak, neúspěch, to je dobře. Tady přes ten nával těch agentů nejsem schopen to pořádně označit, jakou tady mají obranu v Essenu, myslím, že nic. Ano, přesně tak, to znamená, že útok bude okamžitý. Tak, automatický, tak. Už si prokázal, dobře, krást se mi to nechce. Já to chci, tady by mělo být teda plenit, když teda tohle to už mi jako nic nedává. Co kdybych teďka začal sbírat, no, už nemůžu vlastně stejně, protože to je jakoby zamknutý. Takže ty zbytíš, že tady by, buď to by mělo být nahrazený jenom plenit, anebo nazdar. Nevím, rancovat. Tak, Surta má level, že jo? No jasně, Surta je prostě nejlepší borec. Tak, náklady na udržování, musíme ty příjmy trošku skrotit. No to nejsou příjmy, to jsou výdaje totiž už. Tohle co se mi začíná nechtít líbit tohle, protože nevím kam lezou a mám takový neblahý dojem, že oni lezou za Wulfrikem. Dáme ti verbování, budeš někdy třeba verbovat Styrkare. Já mám takový totiž neblahý pocit, že oni Vašnár a Feitor jdou za Wulfrikem a to není hezký. Ještě je kolo. S váma, hoši, co? Je ten Volkmar? Volkmar je někde schovaný, ale oni vybudovali jednu velkou armádu říše ještě. No nekecej. Oni se nevzdávaj. Teď mi budou spamovat každý kolo nabídkama míru. Kislev ještě. A Kislev ne, jo. Kislev má aspoň nějakou čest. Akorát je teda škoda, že nebojují mezi sebou. Mor se šíří, v krajině se šíří velký mor jako silný vítr, jako odporný dech nevídané síly. Od města k městu, od člověka k člověku, vše, co mu přijde do cesty, trpí a jediným únikem před jeho neúnavným pronásledováním je smrt. Nákaza se šíří po všech provinciích stižených morem a občané této země jsou jen jakási semínka, která slouží k zasetí této ničivé úrody. Pochoduj se svými vojsky v jeho závěsu a přidej se k tomu masakru. A o kom to mluvíš? Je tady. To je ale u těch, to je u zelenokožců. OK. Jo, my se teďka asi brzo dozvíme, co se stane. A já mám takový neblahý pocit, že oni jdou na Wulfrika. A Wulfrik příští kolo bude mít perfektní příležitost. A ne. Perfektní, to už stačí, zase chceme mít nějaký volný regimenty z těch obývacích strojů. A Wulfrik bude mít příští kolo, budeme útočit a budeme rozbití a pak na nás... Ty krásno, tak debilně načasovaný normálně, hele, musíte mi někdo napsat, co se stane, jestli to víte, tohle chci vědět, protože tohle může stát hru. Tohle z toho rozhodnutí, co je tohle, pro boha? Lupio Slunovištec, to je vzpoura nějaká tady. To je vzpoura! Hele, ale přišli, tady už není ta? Tady už není nákaza? Jo, ona není jako úplně hromadně po celý zemi. Já si myslím, že to zasáhne všechno, ale ona tak nějak jakože přeskakuje různě. Jo, že ona není úplně v každém.
ale tak nějak jako všude možně. Tak, zničíme tyhle ty malý sídla. Jasně. Dobře. Tak, ty máš zase bod, to je super. Buff ti dáme. Dobře. Jak jsme na tom s časem? S časem jsme na tom celkem dobře. Zase jako, on neútočí na nic mýho, ale žene se přesně na to místo, kde máme Wulfrika. Jo, protože s nima máme bojovat, protože jsme dostali questy na to, aha, evidentně. Sakra, do prkínka, tak to není dobrý, ale. Shite. Víte, co bychom mohli ale udělat? Tohle kolo se tam nedostane. To znamená, my teď jsme jedno kolo od toho, aby měli ztráty poloviční. To znamená, tam zůstaneme. Vytvoříme tu poloviční ztrátu, ona nám to sice asi moc nepomůže, ale my tam zůstaneme. Přesuneme se pak semhlec někam, aby se nemohli, aby nedostávali, kdyby na nás zautočil Leon, nebo to není Leon, to je ten druhej parchant, to je jedno. Není to jedno, chci vidět, kdo to, tak proč na to nejde kliknout? Tak, Alberic, no, Alberiku. Tak, aby, kdyby nás Alberic zautočil, tak aby nedostal posily, jo, teď to ukazuje, sakra, teď to ukazuje, že tam jsme. Aby nedostal posily z města. A, takže půjdeme někam sem a dáme přepadový postavení. Tak. Horší je, že oni jdou dvě v závěsu, takže to bude bolet docela. Je teda vtipný, že jdou fakt vyloženě po nás, že nám jdou, že jsou jako lovecký psi. Mohli by se zastavit tu tady. Nechci 4000. Kislev. To nejsou zbouřenci, to je normální frakce, hele. To je normální frakce, teď jste tam viděl, jak tam probíhá. A nebo ne, možná to jsou zbouřenci, ale mají frakci. A co to je vůbec? Estálie, tak to nejsou zbouřenci, to je normální frakce. Dobře, to znamená, teďka, Wulfric. Jo, mají ztráty, výborně. Ty by bylo super zautočit, ale i když zautočíme, tak my dostaneme docela si myslím slušný ztráty asi. Já si myslím, že dostaneme ztráty. Ono to sice ukazuje, že máme jasnou převahu, ale já tomuhle ukazateli dávno nevěřím už v téhle hře, takže to je jedna věc. Druhá věc, teď jsme je tak oslabili, že oni na nás útočit nebudou, to znamená, my jsme se zbavili, není to Warhammer 2, ty by na nás útočili, kdyby tady byli jenom sami vidláci. To znamená, tím jsme se zbavili jedné hrozby, ovšem, ta největší hrozba je teďka tohle z toho. Tenhle, musíme se schovat semhle, na tohle z toho, k téhle řece, sice z taktického hlediska, kdyby to skutečně hrálo roli, tak se tak nějak jako dostaneme do úzkých, do pasti, protože ustupovat přes řeku, že jo, je docela problém. Nebo aspoň bývalo problém v těchto těch bitvách, takže my si schováme někam semhle. My zrušíme to obléhání. Tak. Wulfriku, tady nějaká osada, tam se podíváme. Dobře, a to by mělo nás dostat přesně z dosahu. No. Jako vypadá to, že jsme z dosahu, ale ještě se pohneme, tady už nás chytají nějaký ztráty z nějakého důvodu. Bažiny, aha. Dobře, tak to necháme takhle být. Přepadový postavení. Tak, on by měl projet, my bychom ho měli možná zachytit a pak snad někdy zachytíme tohodle. Je fakt vtipný, že si nevšímají ničeho jiného a jdou jenom tvrdě po nás. Je škoda. Nemůžeme s nima uzavřít mír třeba?
nemůžeme s nima ani jednat. S touto frakcí nemůžeš vyjednávat. Tak jo, no. Tak jo, snaha byla. Zde co? Zde pojedeme na pevnost. Pojedeme semhlec a dáme přepadový postavení. Tady verbuje armádu. A Volkmár je zde, tak tady ho hledáme marně. Volkmára, jednoho ušatýho kluka. No jo. Tak to jo. Dobře, hlejte se. Vůrtpát, pohraniční knížeta, co tady děláte? Tyjo, tady mají ještě docela dost těch sídel. Ale jo, ono to půjde. To jsou zbouřenci, to není ten útok. Jo, tady byla vzpoura. Dobře, hlejte se, to bude všechno. Příště nás teda čeká tady zajímavá bitva, možná dvě, uvidíme, jak to půjde. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Norsku a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.